Václava Wolfa. Okružní. Příští zastávka. Osada. Zastávka na znamení. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Příští zastávka Háje hypermarket. Háje hypermarket. Příští zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská.
Pivovarská. Kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Hlavní nádraží. Příští zastávka po viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Příští zastávka Studentská. Mm-hmm.
studentská. Thank you.
Evropská konečná zastávka. Prosíme, vystupte.